Čau lidi, vítejte u mého dalšího tutoriálu, neboli tutoriálku, jak natáčet přes YouTube Tatcher, přes tady tu kravinu. Na natáčení videí můžete s tím natáčet jakékoliv hry, například Atomic, Crysis 2, Crysis 3, Crysis 3, dvojku stahu. Můžete natáčet přes to třeba nějaké i malé tutoriálky, jak se co dělá a takové ty. Prostě plochu obrazovky, ať hrajete cokoliv, neboli prostě takové ty hry a všechny možné kraviny. Takže otevřeme si svůj internetový prohlížeč a zase jsem udělal chybu, to mám na stahování. Jo, jak vidíte, obrázek plochy mám Crysis 3. Ale my si dneska otevřeme Explorer, si otevřu já, protože mám spíše nastavování a tady mám sebe víc líbí toto. Ale je to pomalejší a navíc je to pomalejší, protože natáčím a protože stahuju, jinak je to samozřejmě rychlejší. To je fajn, takže musíme strpět, napíšeme tam slunecnice.cz, jak jinak, co jiného. Tak. A napíšeme tam YouTube Tatcher, a tady už to máte, YouTube Tatcher. Klikneme na to 2.9.1.347. Ano, tak dáme stáhnout zdarma. Co jste udělali? Výborně. Počkáme. Tak, já to vykřičkuju, že to stáhle mám a mám to uložené tady. Ne. Ty. Zas. No dobré. Mám tady uložené programy a tu je zase můžete vidět. Nevím, jak to vyslová, ale prostě přes to natáčím, je to podle mě nejlepší. Měl jsem jich hodně, tyhle natáčení, ale přešel jsem k tomuto a to taky nechám. To můžu normalizovat. Počkáme, už tam je 64, 70, 69, 71, 70, už tam jsou nějaké procenta. No jinak takhle asi budu natáčet i videa, jak stáhnout Crysis 3, jak stáhnout Crysis 2, ale první Crysis 3, protože Crysis 2 ještě nemám staženou. Tu sám budu teprve stahovat. No, stahuju, ale instalovat teprve. Takže prvně 3. A 1 ani konzolovat nebudu, protože to já si stahovat nebudu. Protože to není taková grafika, takže si tu hru takhle neužiju. Dobré, jak jste už viděli, tady dám off a pustím si tohle pro sebe znovu. Já jsem klikal, až jsem se doklikal někam pryč, jako spouštěné přes správce, takže ano. Ničeho se nebojte, to správce, jak vám tam naskočíte, není. To je prostě takové povědění, že to zkoušíte. Asi se mi zdá. A jinak takhle prostě tak. Dobré, natáčím. Next. Furt to prostřední, furt jenom a pak install. Asi v 3/4 instalace se vám tam zeptá, jestli chcete anglicky, česky, samozřejmě česky, pochopitelně, nebo bezpečně česky. Dáte a pak se vám na ploše zobrazí tady ta YouTube Tatcher, nebo jak tak. Otevřete a vy to máte tady na downloader, ale hned z tady toho přejdete na screen record, tady nahoře, vidíte. Kliknete a tady dáte mikrofon, tady ten mikrofon, jestli chcete natáčet hlas, tak teď škrtnete, že ano, vyberete si mikrofon.
Já nemám zapálené sluchátka, takže ho mám jen jeden zatím. Ale jinak tady si zaškrknete ten, jakože ano, že chcete natáčet les a tady se přejdeme k tomu. Tady toto slouží kam chcete natáčet videa, já si to natáčím vždycky na plochu a pak si to dám do moje složky. Tak jo, pak tady máte zastav po třeba 60, začnete natáčet a máte tam zastav a za 60 sekund se vám to automaticky vypne. To jsem si zaškrkl. Start, zpožděně třeba například dáte start a až za 5 sekund vám to začne natáčet. To jsem taky nezaškrtl. Minimize on start, to jsem si zaškrtl, to je, že když začnete natáčet, takže vám tady zmizí. To jsem si zaškrtl. Pak tady máte nahrávej kurzor, to jsem si zaškrtl. To je pak vše, tady vidíte tady čas, jak dlouho natáčíte. Tohoto si nevšimejte, to se pak budu snažit nějak vymazat, ještě nevím jak. A tady máte rekordy, jako kolikátého jste natáčeli a kdy, abyste jako nějak věděli, v kolik hodin a takové. Tady pak máte natáčím 6 minut a 17 sekund a pak pauza. To je jako, že dáte pauzu, nenatáčíte a pak dáte zase jakože start a to vám hodí jenom střih. A stop, zastavíte celé video. No a toto je takové krátké stručné video, takže to je tak všechno pro natáčení TB Catcher, jakože jak předměl natáčet, to je všechno. Gameplay na Crazy Stray, na Crazy 2 budu natáčet, gameplay nebo let's play, ale spíš gameplay natáčet a to je zatím vše, tak čus, vám budu slyšet.